Pod Poděbrady a Sadlovský a Petr Makůr, který byli celkově na 16. místě a končili na první místě kategorii dvoukolek, kategorie C, takže gratulujeme. Ve třídě tyto pět skončili také na první místě. Takže v podstatě dvě první místa a celkově 16. pořadí. Do 30. ročníku Bonner Vlaské rally. A Sadlovský a Petr Makůr, rally spod Poděbrady, Suzuki Ignis S1600. Pánové, také možná budu uvažovat o tom, že si otevřel scénářství. Oni dostali spoustu nádherných zemních cen pohárů a kategorie C, tedy dvoukolek. A myslím, že v Poděbrady bude veselo. A nejenom v Poděbrady. Ve třídě 3, 9. a celkově na 17. místě. Zeleno-žluto-bílý Mitsubishi Lancer Evo 9.